Gunsmoke je hra na hrací automaty. Je to hra na přání od Petiu. Tuhle hru teda ku podivu znám. A je to z divokýho západu, myslím. Ještě si tady porovnám okna. A kameru. A střílí se tam na tři směry, myslím, že třema tlačítkama, takže to bude trošku komplikovanější. Uvidíme, jak to mám nastavení. No, takže tohle budou asi bossové. On má dynamit na hlavě, to je zajímavý. Sakra, těch je tam nějak hodně. Master Winchester. $10,000. Jo, počkejte, já nemám třetí tlačítko, jak to jo nemám. Tak to musím nastavit. Tady to D by mělo fungovat, já to nemám nastavený. Generál, player 1, A, S a tohle má být D ještě ke všemu. Ono mi to všechno vymazalo a dalo tam jenom D, no tak to bude dobrý zase příště. Počkat, si tam rovnou nastavím teda, počkat, 1, 2, V, myslím, jsem tam chtěl ještě. Jo, kdyby to mělo být, ne, nemělo, D je 4, počkat, jak to je 4? C, X, 1, 2. Třetí je V. Ne, to byl mezerník. Aha, tak jinak. To počká, potřebuji znovu. D. Ne, to chci vymazat. D. Potom. Mezerník. To je vlastně všechno. Asi. Jo. Takže tohle můžu vyhodit. Proč to nejde zmizet? Tak, teď už to půjde, že na jedné ruce mám tři tlačítka, to není úplně nejlepší. A nevím, jestli zvládnu. Já bych se to měl přehodit nějak úplně jinak. Třeba na kurzorové šipky, tím abych střílel a chodil bych v sádu, to bylo lepší asi. A uvidím, jak to půjde. Zatím na zkoušku tohleto. U těch westernů mě vždycky překvapovalo to, jak jsou tam vysoké odměny za dopadení těch zloduchů, třeba tady. Jako nevím, jestli je to reálný tohleto, ale ve filmech většinou. Tam to asi reálný bylo. Třeba těch $10,000, to přece si jednou člověk vydělal a už byl milionář do smrti. Už tam měli $2 na den, nebo co, nějakou výplatu. No na den, no. No prostě je to strašně moc, mi to připadá. To bude těžký. Já to asi musím předělat, takhle by se mi to nehrálo dobře. Takže já si jenom tuhle hru předělám. Takže já to udělám jinak. Takže tady si dáme nahoru, dolů, vs a d. Ne, nemazat. D. Tak tímhle budu chodit. A střílet budu na šipkách. Jsem zvědavý, jak to půjde. Takže doleva. Tohle nahoru. Tohle doprava. Tak. No, mačká se mi to líp, ale jestli se mi to bude i líp hrát, to nevím. Tak uvidíme. Takže teďka začnu na ostro. Nechci se připojit. Jsem poctivě od začátku, až to nebudu zvládat, teprve tam je nějaký telefon červený nahoře. Má znamenat. A pokud to hraješ v Japonsku, tak něco. Teď nevím tu důležitou, jo, to je high score. Jo. Se někdo podepsal jako telefon. Je to přeskočit? Nejde. Ten s tím dynamitem na hlavě, ten mě zajímá nejvíc. Tam bych se ještě mohl dostat. To bylo nějak blízko. No, $10,000, to je i teď hodně. No, tak jako... Vládat se to dá, ale že bych něco trefoval, si nějaký říct nedá, ale jo, bude to. Tam ty skákací, vím, s těma nožema, jak mě zabil, že ty jsou blbý.
potřebuji další nohy už asi. Já mám dvoje nohy. To má nějaký význam. Jsem ještě rychlejší. Teď tady budou ty skákací, ty nemám rád. A ještě nevím, že když se jich dotknu, jestli mě zabijou, nebo ne. Určitě jo. No tak ty skákací budou až dál. Dejte se všechno. Tři nohy mám. No tak to nebyli oni ještě. To prčit teď tím, že tam byl ten stud a já jsem ho chtěl, no. Ale nohy mi nezmizely. Střílejí docela rychle teda. Ne, přátelé. Něco jsem sebral. Další nohy. Tři nohy. A že bych lítal nějak úplně extra rychle, to se mi nezdá. Ani nevím, jestli to zabírá nějak. Asi jo, no. Teď jsem sebral něco, tamhle to mám vpravo. Nevím, co to je. Ani nevím. Nezabíjej mě pro boha. Byl nějaký nový nepřátel. Ty voknaři jsou nejhorší. Kdyby stříleli aspoň jedním směrem. Že on si tady každý dělá, co chce. To už mám určitě poslední život, jo. Jo, to je zbraň. Teď jsem sebral zbraň, jo. Akorát, že to vypadá úplně stejně. Možná střílím trošku dál. To je ten parchan, co mě zabil. Ještě zdrhne. To bude moje smrt, to bude moje smrt. A? Kůň? Sebral jsem koně. To není dobrý, ono mě to trefilo, já ještě žiju. Už nežiju. Žiju, akorát nemám koně. Je tady moc nepřátel, to je strašný. Tenhle ten, tohle skákacího jsem myslel. Ček rozparovač, nebo co to bylo. No, tady máme bose. No tady nemám klid, tamhle jsem chtěl zabít toho nahoře vpravo parchanta. On by tam určitě vylez znova, ale... Já to vyzkouším, jestli se tam ještě dostanu. No tady mám zbraň, kůň. To prčic, tak jak se tomu mám vyhnout? Ještě mám ani sledovat, co sbírám. No to strašně dlouho trvá, než se to rozstřelí, ten sud. Tak jsem tady. Jsem tady s holým zadkem zase. Nemám se na ně vykašlat a prostě zabít bose. Já je tady chtěl vždycky vyčistit. Ten kudlař tam bude skákat furt. Má čtyři nohy. Šílený. No ať se chci podepisovat čipkama, že jo, tak takhle dopadlo. Proč to nejde odmačkat? Ničím. Ani startem. Tak, teď už nebudu... Prostě budu brát všechno. Tam asi to nemůžu ničím zkazit, že bych vzal nějaký jiný power, který nechci snad. Teďka se podívám, jaký mám ty střely na začátku. Abych viděl, když vemu zbraň, tak snad by to mělo lítat dál, nebo rychlejš, nebo... Jo, střílím strašně. Jenom ani ne do půlky v obrazu teďka. Takhle to nepůjde. Já nevím, oni tady zase vymýšlejí tady to střílení na ty tlačítka, což je dost nepraktický. Mnohem lepší by bylo, kdybych prostě střílel tam, kam mířím. Jako klasicky. Jako lepší. Líp ovladatelný. Ono zase tohle je dobrý, že můžu jít třeba na pravou stranu a střílet doleva. Jako, a nebo se to prostě chce naučit. No. To nebude lehký. Já jsem se tady v tom nikdy daleko nedostal, ale prvního bossa jsem určitě zabil. Já jsem pomalej, sakra, ty to cítím. No, konečně. Nohu. Tady někdo vyleze, já to vím. Vylez. Tak ne, no. Dobře, tam nikdo nebyl. A to bude horší. Už se nedostanu ani k bossovi, teď se nedostanu ani nikam, to už se teď stalo, takže kam se dostanu teď? Ještě tady
musím vždycky, či já to urychlím. To taky urychlím, ať můžu rychlejš umřít. Ne, počkejte, nedržím se, koně. Taky mě sem hodí mezi ty hordy, nedaj mi nic. No, už trošku je to v pohodě. Ty šikmáky, jsem přesně věděl, že mě to zabije, že jsem tam nechtěl čekat, by mě to tam zamklo na půl hodiny, tak jsem radši umřel. Snažím vymyslet, na co bych se vymluvil, ale těžký. Ty dvě nohy jsou strašně rychlý už. Tak si jemu další. Tak. Teď už jako nepozoruju, že by to bylo nějak extra rychlejší. Ale ty nulový boty jsou nejhorší. Ty hodinu doutnající dynamity, taky není nic dobrýho. Tenhle zase čítuje, střílí přes tady tu studnu a já nemůžu. Co bude střílet ještě nahoru klidně. Když se tady zasekávám, no, když jsem se tam zasek o sloup. Ale aspoň jdu odsaď. Kde mám nějaký životy? Nikdy žádný nevidím, takže asi poslední. No, pořád nemám žádný dostřel. Žádnou pušku. Ne, jedna kulka, ona mě sejme. No, tak bose už nikdy neuvidíme, se budu muset připojovat. A ještě furt to cítím, že na jeden život to musím dát za bose aspoň. Když mám tady to speciální ovládání, jak je to komplikovanější, no. No, aspoň můžu normálně střílet a rychle. Kdybych to měl tak, jak jsem to měl předtím, tak to bude ještě horší. No, prostě budu střílet jenom nahoru. A až když bude opravdu nutný střílet do strany, tak tím si to zlehčím. Sice to budu mít těžší, ale na ovládání lehčí. Zkusím, ježiši, oni střílejí. Myslím, že ta střela letí stejně rychle. Kolik mám bod? Jednu. Stejně rychle jako já jdu, tak jsem se přepočítal. Tak teďka už budu moc utíkat. Teďka by mi to vyšlo, kdybych to přežil. Jsem před tou střelou chtěl utíct totiž. Nebo jako, že mě neměla dohnat. No, ale lehký to teda úplně není. Kdybych si mohl nastavit lehčí životnost, určitě to tam jde. To jsem viděl, já to všechno vidím dopředu a stejně to udělám. Jak to, že když tam kropím? Rychlost mám, až moc velkou, takže hned umřu. To není možný. Tak. A teď teda už všechno vím, takže teď už můžu jenom vyhrát. Jedna bota. A mě tam rozčiluje to, že oni vylezou, vystřelí na mě a klidně zase zalezou za obraz a už se nevrátí nikdy. Bych čekal nějaký poctivý nepřátelé, který prostě tady budou bojovat, dokud neumřou. Jo. Zase málo bod. Nestihl jsem utíct. Tentokrát jsem to dopředu neviděl. Nemůžu střílet takhle všim? Nemůžu. Nemůžu střílet jenom do jedné strany v jeden moment. Tam zacpou, abych se tam zasek. No, když tady nechám toho ve okně, to bych neměl dělat. To není dobrý nápad. No, ty si tady budu házet milion dynamitů, protože nestíhám zabíjet. Jo, tak teď jsme zjistili, že asi teda mě zabíjí, když se jich dotknu. To jsem taky ještě nevěděl, potřeboval jsem to ověřit. On tam čumí, já do něj střílím a nic. A pak najednou umře. Po půl hodině. To už měl být dávno mrtvý.
Boty blbý, kdyby tam nebyly, tak tam nelezu. Já si vemu 3 boty a pak už na ně kašlu. Nebudu se ještě připojovat. Boty. Já jsem to chtěl podběhnout. Proč mi to podběhnutí nikdy nevíde? A kdybych to nedělal, tak bych to přežil. Tam bylo místo. Já jsem si říkal právě, že je tam místo ještě i okolo té střely. Že to teda radši uteču, abych tam nebyl moc blízko. Tady je to totiž blbě udělané. Už jsem na to přišel, proč furt umírám. Protože tyhle ty schody fungují blbě. Abych čekal, že na ty schody nalezu. Normálně jako se chodí na schody, ale ono na ně nejde nalíst. Já musím nalíst mimo ty schody, abych sebral to, co tam leží. A to mě celou dobu mate. No, tam zůstal být živej. Tak, teďka žiju. Málem jsem už nežil. Čekal jsem, že tak rychle vystřelí, ten co tam skáče. Tak teď nemusím nic sbírat, kromě teda boty nemusím sbírat. Mám ještě tyhle ty parchanti. Hele, já mám zbraň. Tohle nevím, k čemu je. Teď to tady, proč to... Ještě, že jsem se zasek, jinak by bylo po mně. Mě tak on chodí zezadu tady. Zbraň mám. Mám zbraň. Nevidím teda, že by to střílelo dál. To zase ne. Střílí furt stejně? Tak, a boss. Já můžu zase umřít. No tak on chodí tamhle vlevo, já tam ani střílet nemůžu doleva. Jsem zase tady. Ne, nejsem, jsem někde jinde. Akorát to vypadalo stejně. Tři. Mám 2 zbraně. To já nevím, čemu to je, to zbraně teda. Ne, tady to peklo mám přežít asi. To nepůjde. To já, jak jsem to probovala, mohu udělat. Já jsem asi hrál dřív. Počkat, jaká je tady obtížnost. Obtížnost normál. Co je tady za obtížnosti? Obtížná, velmi obtížná a easy. Nechám to, jak to bylo. Zkusím taktiku po karlovsku. Nejdřív takticky dostanu se k bossovi se všema životama. Tam ho prostě zabiju, nebudu se starat o nikoho jiného. Ono taky, když se člověk naučí, kde kdo vylejzá, tak vidím, že tady vylejzají všichni vždycky na stejném místě. A teď tady nejde těma schodama jít a musím na dně zaseknout se o ty schody a přesně to mě tam mátlo vždycky. Tady umřu. Já žiju! Já myslel, že už je po mně. Jsem pustil ovládání. No. Jsem tak dobrý, že žiju, i když myslím, že ne. No, tak to takhle vypadá. Tady budou někde. Vlítne, zaleze. Pořád chci líst do těch schodů, sakra. Nebude žázet dynamity. Jsem se teda hodil, no. Asi musím prostě využívat to šikmý střílení. Co je sakra ten, ta flaška? Tady sbírám věci a jediný, co vím, že je noha. Když si změřím střílení. No, střílím o kousek dál, asi to vypadá. Se mi zdá. No, tak tady už si nic nevemu, ale aspoň žiju. Bude kůň, ne? Dejte to sem. Konečně mám asi 2 možný zásahy do mě, než umřu, když mám koně. Takový parchant.
teplo, tak a teďka půjdu do toho bose. Nemůžu přece tohle dělat. Zabil jsem tohle parchanta nahoře. On už tam není. Zabil i tohle. Tak to taky... To vpravo bych potřeboval zabít. Ten už tam potom nepřišel vypadovat. Chodili tam další. A jiný. Nebo kdybych se na něj vykašlal, že by to stačilo. Nějaký divný zvuk jsem zaslech, asi život. Prčit tenhle blbec. Kam šel? Proč šel nahoru? Mi spad z koně a šel psi pryč. K bosovi klidně, já jsem chtěl jít dolů. A zrovna mi to tak hezky šlo. Měl jsem koně až u bose. Máme zbraň, chci si vzít zbraň a umřu. No. Tak já musím to dát naposled teďka a pak už se budu připojovat, to není možný. Já jsem to musel hrát na lehčí obtížnost, to není jinak. Si nemůžu vysvětlit. A nebo v jiném emulátoru, starším, kde to bylo nějaký lehčí. A ještě jsem si takhle ani nepředělával ovládání, takže jsem to měl horší. Počkáte, já jsem se bral dynamit. A hlavně já tam sbírám nějaký flašky, které nevím, k čemu jsou. Nikdo mi to nevysvětlí. Asi se podívám potom, než začne další hra, třeba mi to tam vysvětlí. By měli. On hrozně rychle střílej. No, takže teď jsem jako podle nich sebral zbraň, která střílí asi o metr dál, no. Milion bonusů jsem sebral, nevím jakých. Perto, já potřebuji tu zbraň ještě taky. No a je to váj. A já to můžu sbírat, ty dynamity. Tenhle druhý jsem už nemohl sebrat. Můžu vyluxovat. Že oni mi budou střílet dozad. Ani nemusí. No. Sam se toho strašně moc hemží ze všech stran, kdyby se to hemžil aspoň ze zhora jenom. Tak to je v pohodě. Zdrhne. Mě rozčuluje nejvíc, že oni klidně zdrhnou. Člověk se tady snaží je zabít. Nedostřelím nikam. Vylídne ten skákací. No, tady je skákací, ale je úplně tak blbě, že tam ani nemůžu. Všechno chcíplo. Tak se mi to líbí, něco jsem tam sebral. Tenhle blbec dole tady blbne. Vypadni. Je tady zase. Ale už nějak prořídli. No, ale on střílí jako magor, tady ten. A já tam nedostřelím. Tak jsem mu sundal svetr. A konečně. Nakonec jsem to dokázal, dostal jsem se do druhýho. Má 250 tisíc korun. Je prostě šílená věc. Tehdy. Za to, že odprásknu chlapa. No tohle bylo teda dost cukatý. To mohli udělat plynule. Mám to prachy asi a boty. Asi skóre. No, pistole, to by bylo teda puška. Ale ty parchanti jdou trefit jenom, když jsou na zemi a ještě mají nějakou větší životnost, nebo co? Jsem ho trefil, on si běžel klidně dál. To tady nebudeš sázet.
Vlastně přilítne a kuchne mě. Možná by bylo lepší, abych to nezbíral, ono mě to zdržuje. No, jsem ho trefil, vylítla z něj krev a šel dál. No tak teď se musím připovat, protože tady už bych to nedal. Jako když bych musel opakovat furt ten... Já se nepřipojím. Jak to, že to nechce připojit? Musím se nejdřív podepsat. Už teď. No a teď se na to zvědavý, jenže... Taky nebude jednoduchý, protože já se budu připojovat vždycky od těch checkpointů. Že to stejně musím projít. A jestli to pak bude vypadat jako jedna střílečka, která už nevím, jak se jmenovala, tak tam ani s připojováním jsem se nedokázal dostat dál. Protože mě to vždycky hodilo zpátky ještě bez zbraní. To se pak nedalo. No, konečně jsem jednoho zabil. No, to nebude lehký. Ani s připojováním. Já to budu muset dát na easy. Už to vidím. Ani pak to asi nebude jednoduchý. Taky nic nezaručuje. Kdybych měl aspoň ty střely, které střílí až na konec v obrazu, ale já nikam ani nedostřelím, tak já k ním musím líst a pak to dostanu mezi oči. On si prostě odlítne, Superman. Přiletí a odlítne. No. Už ho nikdo netrefí. Musí vystřelit dvakrát za sebou. Nebo jestli ho kryl ten nad ním. Já si tam musím dát normálně easy, jinak se nedostanu tady z druhého levelu. Snad dám easy. Jenže to musím, že jo, resetnout. Musím zahodit v okno, mě ho to hodilo zase před vůči. Tak a teďka to bude úplně, jo, úplně krásně. Jestli se zase nedostanu ani z prvního. No, vidím, jak je úplně bezezbraný. Bezbraný? Ne, Co to? On to filmoval, on dělal jako, že nestřílí a ostatní už normálně bojujou. Ale vypadá to, že střílej jenom krátce. Možná pomalejš a hlavně nestřílej do dálky. Tady vyzbírám. Dynamity. Nic bouchat nebude. Já pořádně nestřílím do dálky, tak oni taky nebudou. To je fair. To není easy, to je fair. Fair obtížnost. No tohle není fair. Jsem měl chvíli zpamatovávat, když někam doskočím snad, tak chvíli jsem z toho mimo. A pak teprve střílim, ne? Přece nedopadnu s nabitou pistolí v ruce a hned nevystřelím. Po mně. A ještě se netrefím. Nevím, je to jedno. Začíná už nějak rychleji střílet. Jestli to zase není taková ta hra, kde čím větší power-upy mám, tím oni jsou rychlejší. A jich tam víc a střílejí víc, to by bylo se taky někdy dalo využít. Že člověk si naschvál ty power-upy nebral. Aby oni byli mírnější. Bylo třeba ve hře Aero Fighters. Tak. Na koně to znamená... že bude boss. Zdar to. Co, tady bylo něco k výbuchu. No, nemůžu trefit, protože se tam plazí. Tady se zaseknu po schody. Tak jsem mu sundal svetr. Mě už se zase plazí, takže já tady budu zbytečně. On chodí furt blíž. Stoupni si a umři. No ještě, že poslouchá aspoň trošku. No tak je to jednodušší.
ale dává mi to zabrat i tak teda. Jsem zdravý na tenhle druhý level. Roy Knife. Proč na plakátu je Joyky? Ten vlak tam bude hrát roli, určitě tam bude boss. Tenhle ten kuchák, ten je tak rozčulý, že zdrhá a nejde trefit ve vzduchu. No, se podívá. Že mě nezabije teda. Zatím. Tady jsou všichni silnější, mají prostě střely, které lítají dál. Jinýma úhlama. On vyskakuje vždycky na té úrovni, kde jsem zrovna já. Takže já když budu tady nahoře, tak mi skočí nahoře. Tak už skočili do hrobu rovnou. No zase tenhle ten parchant jsem chtěl proběhnout nahoru, aby mě netrefil. Já jsem zůstal dole. Tak já to vidím tak, že se nedostanu ani na nejlehčí obtížnost tady ze druhého levelu. Kdyby to aspoň pořádně střílelo, když už to nestřílí do dálky, tak aby to střílelo pokaždý, když zmáš mu milion střel. Ne milion, ale po každý, když máčme, aby to vystřelilo. A ono to střílí prostě tři kůlky na jednou nebo kolik. A pak nic, dokud ti nezmizej. No, mi to rovnou píchne do hlavy, ne. Naštěstí jsem utek. No, oni když jsou pode mnou, tak já jsem prostě bezbraný. Já dozadu nemůžu nějak vystřelit. Ještě jsem se chtěl sakra podívat, jak to ukazuje, že se to má hrát. Já bych chtěl vidět tam toho s tím dynamitem na hlavě, sakra. Nevím, jak se mi tady vykuchal. Dynamity jsou zase na druhou stranu dobrý, že vybouchnou až pak. Připojit. Se podepisu určitě zase. Tak co, připojím se na začátek? Asi ne, jsem někde tam, kde jsem umřel. Tak je to dobrý. Tak ještě vidím šanci, že by to možná šlo se nikam dostat. Nakonec těžko, když mám problém v prvním. Kde byl ten kůň? Vůbec nevím, jestli tady někde nebo úplně někde jinde. Já jsem ho totiž předtím sebral, aniž bych ho viděl, takže ani nemůžu vědět, kde byl. Jsem ten dynamit, kdybych ho aspoň mohl hodit zpátky. To bylo taky k ničemu. Když se ho akorát hodil pod nohy. Tohle nemám rád fialovýho, který bych si vzal. To mě určitě zapnul, jsem to nechal. Nějaká flaška, stejně nevím k čemu je. Já myslel, že už mě zabila ta první střela, no. Jako když zůstanu za tím sudem a odjedu za obraz, tak mě to asi zabije, si myslím. Kdybych to vyzkoušel, já to vyzkouším tady, když budu. Já ho přejdu, ten sud, jo. Sakra, na co se teď vymluvím, že umřu. No to je tedy... No to jsem to bravurně proběh. Zase jo. Já budu prostě napravo, tam je bezpečno. Flaška, nevím čemu. Zase flaška, nevím k čemu. Říkal jsem, že budu napravo, ale tenhle tam byl tak hezky na ráně, že jsem ho chtěl sejmout a pak jít. Ne, on mě sejme dřív. Ale jsem zase dál. Postupuju. Takovou šipku tam hodil. Budu napravo. Tentokrát to dodržím. Takže oni se tam hemžej. Dobrý. Ale už jsem tady u mašiny. Něco tady bude. To utichlo. Tady bude boss.
Tady nikdo není. Tam ani nemusí být a umřu stejně. No já jsem pomalej jak slimák. Tak bez té jedné boty je to strašný. To je další problém. No, když si vzal botu. Dáme hlídaj. Tady co bude. To je bota. Sejmul jsem to parchanta znova. A už je tady. Aha. S nulovou botou ho mám zabít. Nevím, co tam vymýšlí. Se snažím tady zabíjet... Jenom přežívat se tady snažím, místo abych zabíjel bose. Když se tam plížím, oni tam lítají jako blázni. Tak tohle bude problém teď. To, že nemám boty. Jinak by to ještě šlo. Zbraň mi to dá. Bota? Je to bota? Nevím, něco jsem sebral. Jo, je to bota, no. Teď už to vidím. No tak když možná tady seberu tu botu a pak to přežiju, tak možná. A mně přijde, že mám strašně malou kadenci. Oni tam všichni pálí jako blázni. A já tady prostě nic netrefím. Nikam nedostřelím, nic se tady prostě neděje. Chtěl jsem si vzít jenom tu botu, ani tu pušku jsem už nechtěl. Ani to mi nedopřeju. No tak teď už jsem to rozstřelil všechno, tak si to vemu všechno. No a ten za mnou, co s ním mám dělat? Když mi tam střílí do zad. Co se tam musím nechat zabíjet? No. Nikam nedostřelím. Vy utečete, já se ani zabíjet nebudu. Je tady boss. Strašně rychlej útok. Koně nemám, aby mi to... bych měl víc života. Kudlař, no, prostě zezadu, no. Já se tam plížím k botám a nedoplížím. Mě tady by pomohlo jenom, kdyby hráli dva na jednou. Že by se mohli střídavě připojovat a potom se díky tomu dostat dál. A nebo by stačilo tu hru umět, to je taky možnost. Tak, mám boty. Všechno se bude bouchat, já radši zabiju včas. Tak. Ty byly ty fialový. Takhle, kdyby to střílelo furt. To je rychle. Ježiši, já se ho dotknu toho blba. Taková hezká hra. Stačilo by jenom, aby střílela přes celý ten obraz. Tohle je strašně otravný, jak já nikam nedostřelím. A jak jich tam ještě hrozně moc. To úplně kazí. Už mi to jde, už mě zabije první střela na obraze. No ale to normální ovládání by bylo lepší, opravdu. Než těmahle tlačítkama. Tím bych aspoň mohl střílet i dozadu. Tamhle, když je dole někdo, tak co já s ním udělám? S ním neudělám nic prostě, tam musím nechat, ať mě zabijí. No. Já se ani nemůžu podívat, jak jsem se měl na začátku podívat, jak se to má hrát. To mi stejně nic neukázalo. Ale mohlo mi to vysvětlit aspoň tu flašku a podobně. No teď, jak je mám zabít? No, nijak. No, zase někdo za mnou. No zabil ten dynamit. Mně už se jednou zdálo, že ho zabil dynamit. Že by tam byla taková spravedlnost. Tak. Bude střílet. Dvakrát, jo. To by byl jednoduchý, kdyby se tam nemotalo hromada těch blbů. Musím pozabíjet nejdřív všechny blby a pak do něj, když on je zrovna v nějaký fázi.
A to on zrovna není. Nech mě. Ježíš, dynamit. Byl rád, že žiju a vlezu do dynamitu. Jsem byl nějak napřed a tady ještě nebyly ty sudy. Nezabije mě. Nevím, prostě nevím. Já musím být dole, nahoře, všude musím být. To nejde. Když jsem dole, tak nahoře oni tam hážou milion dynamitů a budou je tam házet furt. Když jsem nahoře, tak oni přijdou ze zadu a ze dola mě zabijí a já nemůžu nic dělat. No tohle bych měl krásně pokosit všechno, ale ono jak to střílí pomalu, tak prostě nepokosím. 4 střely na obraze udělám. Dvojstřely. Budu tady dole. A umřu taky dole. Tady není prostě nikde žádný bezpečný místo. Tak teď si nevím ani rychlost. Co tady v tom sudu? A ten jsem bral už milionkrát určitě. Takže tam nebude nic extra. No, takže nemám rychlost. Budu v prostředku, to bude nejbezpečnější. Tak já musím koukat, kde končí ty střely moje. A pak nekoukám, kde jsem. Kdyby to bylo nekonečný, tak prostě to tam jenom pokropím a jdu. No, tady je ten pytel. Asi body jdou, myslím. Někdo vyleze ze strany. Ježíš Maria, proč já to aspoň vidím? Kdybych tu střelu neviděl, tak neřeknu. Všemu můžu vyhnout. Teď už jenom přežít. Vždycky, když dlouho nestřílí, tak je tím víc nebezpečný. Budou se dynamity všude. Vůbec ani nevidím, kde je boss. Musím koukat, kde je, kde jsou všechny střely, kde je všechno a ještě on jak střílí, kdy střílí. Za to ještě zrychluje, ne? Měl nula, mě to vykuchalo, no. Mně se zdá, že to ještě zrychlovalo, čím díl tam byl. No tak teď si nevím, nic to už se nemá cenu vracet. Tady je stejně pytel, proč to rozbíjím? Na to očitu, mně je to jedno. Mně je to jedno. Na to očitu, ale legálně. Ale ještě to zkusím. Že chci vidět další level. Aspoň. No, já jsem nečekal, že to takhle těžký. Teda vím, že jsem se nikam moc nedostal. Asi ani, ale za toho prvního jsem se dostal. No, to jsem se dostal teď taky, jo. Ale na easy. Nebo ne, to nebylo na easy. Vlastně jsem se dostal na normál. No. Po 50 pokusech. No, ten nemá taky dvě životnosti. Jediný já mám jednu.
střílej. Já bych tady zjišťoval, v jaký jsi fázi, že kdy tě mám zabíjet a kdy ne. No. To vypadá jednoduše, ale teda není. 12 000 dolarů. Už jsem půl milionář. Joe Keep, to je tam furt. Ninja Daris. No tak tady jsem rozhodně nikdy nebyl, tohle vůbec neznám. A vypadá to hezky. No, jestli jsem neměl jít na druhou stranu, asi měl. Projdu tudy, naštěstí jo. Dlouho už jsem neměl koně. Ani ten power. Ale, kůň. Čisto brát nebudu tamhle ty věci. Au, au. No, tak dlouho jsem koně neměl, už ho zase nemám. To jsou ty prachy, kdybych tam za nima nešel, tak jsem žil. Ale víc, co mi úplně k ničemu, a já stejně potřebuji vyžrat, když už tam leží, jo. Klasická hrabivost, no. Ty dynamity, to je tak blbá zbraň. Tak strašně bezpečná, až je nebezpečná. Že vůbec není vidět, když tam leží. Když nedávám pozor, kam to kdo hází. Pak mi to boukne pod nohama. Tam, kdybych to viděl, tak se tomu jasně vyhnu, anebo to seberu. Je zase někdo za mnou. No. Já nevím, co s ním mám dělat. Nemá dvě životnosti. Tady jsou prachy, ty nechci. No tak se vám... Co to je? To je nějaký bake? To jsem chtěl. Prostě na to nejde nasednout, ale něco se tu chtěl. Tak to ještě zkusím. Jsem se bál, že to teďka do hry už se tam nikdy nevrátí. Chci to zastřelit, anebo to osedlat. Půjdu po pravé straně. Ten mě zabije, no, ani jsem to nestihl vysvět. Když je dole, tak co? Co mám dělat? Tam nějak budu ještě. Umřu rovnou, ať to mám na sebou, ať se nemusím namáhat. Půjdu tím druhým. No nepůjdu vůbec. No je to vyřešený. Tou druhou lávkou chci jít doprava. Tak jako když se člověk takhle připojí za prachy a umře hned tady na začátku třikrát. To není veselý teda. Tak tou třetí půjdu. Dobře. Ne, já už prostě nedojdu nikam. To byl ten klasický průchod, jako že na poprvé dojdu nejdál a pak už nikam. Já dojdu k tomu Bejkovi, protože chci vidět. Tak já nechci být vpravo, protože tam je ten dole, který bude střílet šikmo a jdu doleva a přímo do střely. To musí mít nějaký lagy nebo co. Já tady dávno už jsem uhnutý a on jde furt nahoru. Zabiju šikmo. No tak on radši zdrhne, no. Největší potupa. Když vidí, že nejsem schopný ho zabít, tak radši zdrhne. A ještě navíc se tam vůbec nemělo chodit doprava. Tam to nikam nevede teď. To musím až potom. Zbytečně snažím jít doprava, když je to úplně k ničemu. Tenhle uteče, to je sráb. Dynamity. Nech mě. A žiju, zázrak. Furt žiju, zázrak. Samý zázraky.
jsem určitě zabil. Tady jsou prachy. Teď půjdu na stranu. Dobře. Tak jsem se aspoň nechal přejet Bakem. Aspoň vím, co dělá. Takže je na prd. Úplně. Jenom aby mi to zkomplikoval, že když do něj náhodou střelím, aby mě přejel. K ničemu jinému tam není. Ta sype za mnou, dozad. Kde je nějaká čest? Že půjdeme na souboj, ne? To je armáda, sype mi to dozad. Jako normálně bych ho chtěl odpálit, aby je přejel, nevím, jestli by jim něco udělal. A pak bych se vrátil, až abych zase tudy. Ale ne, to tady taky nemůžu dělat. A já tady zůstanu. Já tam nejdu. Já jsem říkal, že tam nejdu. Co to je? Náboje? Zase jsem sebral něco a k ničemu to není. Jestli to stříjí rychlejš? Jestli jo, tak to vůbec není poznat. Asi jo, zdá se, že to stříjí rychlejš. Tohle boss? Tady bude boss? Už je tady. Nějaký Santa Claus? Tohle už asi nedám teda. Je nějaký moc akční. Ty sudy jsem chtěl rozstřelit, abych viděl, jestli tam je něco použitelného k tomu bossy. K tomu bossovi. No bossy by taky šlo. On střílí tak hodně šikmu. A vždycky po mně. Kdyby aspoň vždycky střílel dopředu a potom to šikmo trošku ke mně a potom úplně šikmo na mě. A ještě má dvě životnosti. Nespravedlnost. A já ještě umřu hnedka od začátku, co se objevili. Abych měl mít nějakou chvilkou nesmrtelnost, anebo se měli ty nepřátelé objevovat aspoň sekundu potom, co se tam objevím já. 21 jsem chtěl říct a ne. Řekl jsem jenom jed. A už tam byli. Prostě nevím, co tady s těma lidma vzadu. To se asi musím naučit opravdu naspamět, kde kdy kdo vyleze. Abych ho oddělal a nedostal se mi dozad. Jinak prostě vůbec nevím, jak tohle se má dělat. No, teď ho oddělat, aby mi nešel dozad. Tenhle uteče a tohle všechno si pamatovat. Tady ten, to jsem měl být pod ním, abych ho oddělal. Nejsem ten dynamit. Teď budu vepředu, že mě zabijou. A tamhle ten se zasek nahoře. Jsou takový sfígle, no, co umějí profesionálové jako já. Že se zasekne nahoře a potom mě neohrozí, jo. Jau. Když nemám botu. Zkusím vzít tady ty. Bota, hele. Tady vyleze ještě ten jeden, že jo? Tak ho zabiju. Už to vím. Tam se nedalo proběhnout. Hleda, že bych byl dole. Tak já to vočítuju legálně. Naházím si tam miliony. Připojím se. To nepůjde. Ono to není pro dva na jednou, že ne? No není. Já to nevočítu, já jsem se tak chtěl připojit s tím druhým, že půjdu furt nahoru. Furt se budu připojovat, jak jsem říkal. Sakra. No, tak to je smůla. Tak to není ani hra pro dva. Tak to mě teda na automatech a že to není hra pro dva. No. Jak je to obtížný, tak bych teda čekal, no co to je. Že to bude pro dva. I když ono, když je to pro dva, je to většinou ta hra ještě těžší. Ne, teda každá. Nebo občas jo. Je tam víc nepřátel třeba a podobně. Tady vyleze. On vylez pode mnou, aha. Na úrovni té lávky vyleze.
Nemusí ani vylejzat. Stačí tenhle první. Musím prostě hned doprava a zabít ho. Tohle musím zabít čikmo. Tak tohle musel být žrout peněz. Úplně šílený. A mně to dřív nepřišlo tak těžký. Sice jsem se nikam nedostal, ale nepřišlo mi to tak těžký. Jsem chtěl tohleto. Všechny zabít. Tady někdo ještě vyleze, to zabiju. Tak. Já nemám botu, sakra. Tady vyleze ten nahoře, ten se tam zastaví, já jsem ho dokonce zabil. No, teď zabijou tyhle mě, protože jsou zase za mnou. No. No, takže za ninju se už nedostanu. Tohle chci rozbít. Ne, já jsem měl rozbít už to dole, no, takže to je ten problém. No, myslím si, že tohle je konečná. Protože ještě bych chtěl vidět aspoň, já jsem chtěl vidět tam toho, no, a ještě bosses. To vůbec, s těma dynamitama na hlavě, no. Se dostal do dalšího a ještě viděl bose. Mě zajímalo, co je tam dal za level. Bych musel ale načítovat nelegálně. Kdybych se připojil aspoň tam, kde jsem umřel, aby to ještě šlo. To by bylo úplně v pohodě. Tady jsem chtěl, no a tam zase číhá ten dole, no tak to už se tam nedostanu. Tady je zbraň akorát, která mi přidá milimetr do střelu. No jo, kdybych to hrál tak 2 hodiny, tak nakonec zjistím, kde kdo kdy vylejzá. Až teda tady u toho bose, tak by to bylo asi horší. To je nesmím nechat jí dolů. No a teď, když on je na té úrovni dole, tak co jasný. Musím počkat, až se rozhodne, že půjde jinam. A mezi tím tam cvičit okolo. Možná, kdybych šel druhou stranu, tak bych to měl jednodušší než tady. Jdu na druhou stranu. Ono mě to nepustilo. Teď mě to jedno, asi stejně dostanu. Teď nikdo nebude poroučet, kudy mám chodit. Ještě si vemu botu, aby věděli. Tam prostě vylítne. A pic. Já bych nějaký zákon, jako vylítnu, čekám 3 sekundy a pak teprve můžu střílet. No, dobře, takže... Takže žádný fikle, dobře. Mě to nevadí. Zabiju tady toho napravo. No, to ještě nic nemám. Ani ten dostřel nechci. To je tak jednoduchý, že ani nepotřebuji mít žádný dostřel. On se zdrhne, tady vylítne člověk, zabiju ho. Jo, ty nemůžeš zdrhnout? No tak tě popravím. Tam byla voda, co? S tím si nepočítal. No, to se bude šaškovat, prostě do mýho konce. No, jak je tady ninja? Já prostě nevidím, kdy on bude útočit. Potřeba, aby se aspoň nějak rozmách a měl bych šanci v tom chumlu zjistit, že teďka bude nebezpečný. Tak vyleze, zabiju. Budou dole ty parchanti. Vlevo vyleze, vpravo vyleze. Vlevo. Vlevo. Tak já ho musím zabít čikmýma střelama. A jestli začne střílet čikmo ten boss. Víte, že ho to nezabilo. Nechci tu rychlost. Nic. Tohle tam nechám. Tak umřel, no. Leze, umře. To je tím, že jsem neměl tu rychlost.
zbraň. Pořád teda nevím, bych potřeboval vědět, jestli je to opravdu rychlejší a těžší, když mám zbraň, nebo tu pušku, nebo než když ji nemám. Bych věděl, jestli ji mám třeba brát, nebo nemám. Budu ostrostřelec na každýho jednu kulku. A začnu u sebe. Na každýho jeden dynamit. Jestli to ani nechci brát. Vyvéz. Zabít. Ten mě vždycky zabíjel, tenhle ten. Tak, teď vyleze vlevo. Jak to, že vylez vpravo? Tak je tam neza... On zhází to všelijak, já myslel, že jenom pod sebe, no, takže to vůbec nevím. Bez rychlosti vůbec. Čili tam chce, že tady ani neprojdu. Já myslím, že tohle je poslední pokus, protože já už to nedám. No. Jako tady bych se ještě nějak proplet, ale u toho bose, tam je to prostě hrozný, když tam lezou všichni ty, hlavně ty zezadu. No a... Jako je to hrozně pěkná hra. Plynulá všechno. Ale prostě to ovládání... Pro dva najednou to nejde. To ovládání, že já můžu střílet jenom do těch třech stran. A ještě ke všemu to mám malej dostřel. A ještě ke všemu nemůžu střílet furt, ale jenom ty čtyři střely. Ono to vypadá jako dost, ale prostě to chybí. Já bych potřeboval střílet rychlejš. Ono mi to asi neukáže, jak to hraje. Kde je 10, F4? Ne. F2? Ne, to je servis. Já to udělám takhle taky ne. To se podíváme. Kde je reset? F3. Bych viděl, jak mi to ukáže, co jsem všechno dělal blbě. No takže to ovládání. Nebo tady ty schody, jak mi hážou klacky pod nohy. To by mělo být buď průchozí, anebo že na ty schody můžu vylíst. Jako normálně se na schody leze. Ale ne, tady ne, prostě. Ale to je taková maličkost, že to si člověk zapamatuje, že na schody nemá líst a má je obejít a je to v pohodě, ale horší je to ovládání. Že to prostě střílím. Do půlky v obrazu ani ne. Takže já musím chodit blízko k těm nepřátelům. A oni strašně rychle střílejí. Okamžitě mě popravějí. Kdyby to střílelo aspoň přes celou obrazovku. Jenom tohle by mi stačilo, aby to střílelo přes celou obrazovku. I takhle pomalu, jak to střílí, ale přes celou. Furt by to bylo blbý, že za mnou chodějí ty nepřátelé zezadu a zabíjí mě. A já nemůžu proti tomu nic dělat. No to mi teda ukáže tady, jak mám hrát. Ale furt by to šlo. Ještě nějak, aspoň. No ale takhle. Takže střílí to moc blízko. Pomalu. Jenom dopředu. A oni střílejí strašně rychle, a ještě když se jich dotknu, tak umřu. Takže je to hrozně těžký, podle mě. Ale zase na druhou stranu je na tom dobrý to, že je to všechno naučitelné. Takže když to člověk bude hrát milionkrát, no tohle si fakt dělají srandu, tohle ukázka hry, tak se naučí, kde kdo vyleze. A pak se to všechno dá podle mě naučit úplně perfektně, jestli tam nejsou nějaký zrady na konci, kromě teda bose, který tam skáče nějak náhodně. Takže by vůbec člověk neumřel. Že přesně ví, kde kdo vyleze, počítá s tím a ví, kde má bejt, no a pak to projde v pohodě. Takže takhle by to určitě šlo. Ale takhle, když tomu přijdu jako nový hráč a chci to nějak prostě projít, někam se dostat, tak je problém teda. Ale jinak je to moc pěkný. Škoda, že nejde střílet dozadu. To by bylo asi nejlepší, protože to je taková největší zrada. Jo. Já musím jít nahoru právě, k ním, abych je zabil. A tím pádem ale dole vylezou lidi, který už nezabiju. A musím zase dolů, mezi to, jak oni tam do mě střílejí.
a doufat, že půjdou trošku vejš a já sejmu šikmu. A to musím být ještě blíž u nich. Takže ještě nebezpečnější. No, takže to byl Gunsmoke. Hra na přání, kterou si přál Petiu, tady dole pode mnou. A tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Případně si objednat nějakou hru na přání, kterou zahraju. A doufám, že se dostanu taky aspoň do třetího levelu jako tady. Tak zase příště.